Čauko, já vás zdravím a vítejte u mého třetího dílu naší první Minecraft série. Na dnešek jsem si připravil takový menší caving díl a já si myslel, že se do toho můžeme pustit, jak vidíte, tak na nás venku čeká krásný slunečný den, takže já si musím vzít nějaký maso a tady ty věci kolem toho. A když já maso nemám, takže si vezmu tady ty melouny. A já bych si mohl hned melouny zasadit. Takhle to udělám. Udělám si jenom takový malinký políčko 3x3 a já ještě budu muset vzít kyblíky a hlínu. Tak. Takže půjdu si udělat takový malinký políčko na melouny a pak se pustíme do toho caveování. Jak vidíte, tak s tím stromem jsem ještě nepohl. Prostě se mi do toho nějak nechce, je to fakt makačka, ono se to nezdá, ale je to hrozně moc práce. Takže asi takhle. Takže já si teďka půjdu vykopat díru. A kolik jsem to říkal? 3x3? 3x3, jo. 3x3. Takže dělám to takhle a takhle, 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 takhle a takhle. Tam si dám tu hlínu. A sem dám vodu. Tak. Ale já budu potřebovat motičku si udělat, takže já si skočím domů, udělám motičku a hned se vrátím zpátky. Doufám, že to pole dělám dobře, ale pokud ne, tak mi napište do komentu, jakou udělám chybu. Pak mi vůbec nic nenapadá, ale napadá mě to, že jsem vůbec neudělal styky. Tak, hlavně, že tady žvaním. A já si teda teďka vykraftím, udělám si dřevěnou motičku, to mi bude stačit. Tak. Ty bakety to já už si rovnou můžu uklidit, už potřebovat nebudeme a můžeme se do toho pustit. A jdeme si zasadit ty naše melounová semínka. Já se ještě trošičku najím. Takže spalpám si 3 melouny a oráme si to a zasadíme, takže asi takhle by to mělo růst, pokud vím, on vyroste ten kořen a ten meloun se převrátí tady na tu stranu, takže by to mělo fungovat. Já teďka vyrazím, udělám si meč. Jak vidíte, tak se nám z minulého dílu vypálilo trošku železa, ale já už jsem to totiž neměl čím podpálit, tak proto se to nevypálilo všechno. Mám tady ještě jeden glas. Takže já si chtěl udělat meč. Si udělám radši 2. Takže to máme na meč. Teď si určitě budu chtít udělat železný krumpáče, takže to bude 6. Tak. A 4 styky. A ještě jedna lopata, takže takhle. Tak a já si to teďka budu vykraftit, takže tady byly 2 meče. Pokud vím, tak. Tady byly 2 krumpáče. Jo, ale já jsem udělal jednu chybu, protože už mi nezbyl. Takže já budu muset vykraftit další styky. Jo, co já dělám? Přidám si tady takhle ten jeden a udělám si lopatu. Další krásně do zálohy. Jenže já budu potřebovat na to uhlí, takže já stejně někam musím už vydat. A budu si prostě prokopu si schůdky pod sebe, ale mi se v té poušti vůbec nechce kopat. Takže já se vydám někam k tomu lesu, protože většinou tam je uhlí. Takhle v poušti to může být několik vrstev a můžu kopat a kopat a kopat a nic. Určitě si taky budeme sklidit ten víc, koukám, že to tady roste jako blázen. Ale to teďka není potřebný, já jsem vám slíbil caving, takže já už se na to vrhnu. Ale já si musím najít nějaký dobrý místečko na... Jo.
nemusím hledat místečko, tak je to dobré. Hop. Dobrý. Jak můžete vidět, tak tady už na nás čeká železo, uhlí, ano, to je ta hlavní věc, pro kterou jsme šli. Ta se hrozně moc hodí a já ji potřebuju. Ve velkém množství. Vy možná špatně vidíte, protože já se vám omlouvám, já fakt žádný torčky momentálně teďka u sebe nemám. Ale jenom abyste viděli, tak já se teda vrátím domů a nějaký ty torčky půjdu urobit. Takže jo, já si tady to vykopu ven. Jo, vidíte, mám další. Já vždycky na to zapenu saplingy. Já si to vždycky pamatuju, ale jakmile dojde k točení, tak jsem úplně mimo, prostě živaním blbosti kolem. No jo, jak vidíte, mesničani se množí, ale prostě jak nejsou ty torčky, tak oni do těch baráčků aspoň myslím, že nevlezou. Můžeme se podívat. Ne. Oni tam prostě nepůjdou. Jedno, tak já si tady vykraftím teda nějaký ty torčky a půjdeme do toho našeho jeskyního komplexu, který jsme objevili na začátku toho lesa. Já si ty saplingy určitě schovám. A půjdu si ještě první sklidit ten víc, protože já potřebuji chleba. Takže já se do toho pustím, to si to tady takhle. Vezmu si jenom to, co je zralý. Tak. Takže takhle. Jen to tady zasadím vesničenou zpátky a si vykraftím nějaký ten chlebík. Tak se budeme pustit do toho našeho cavingu. Já se budu asi ještě první vyspat radši, protože nechci potkat nějaký monstrum, třeba keepera, aby mi tady řachl přímo u baráku, to fakt nemám zapotřebí. Já se jenom napiju. Tak, a můžeme vyrazit. Doděláme teda to obilí a pak se pustíme na to těžení našich potřeb a materiálů. Jak vidíte, tak vesničanům to roste fakt dobře, jako koukám, že určitě jeden z nich bude zahrádkář, možná, že to bude tady ten borec, ale to si nejsem jistý. Takže já jim to zasadím zpátky všechno. Jinak chtěl bych určitě urobit anketu, možná jsem to zmiňoval už v prvním díle, ale to jedno, já se taky sopáknu. Chtěl bych udělat nějakou anketu, ve které byste hlasovali na téma, jaký mod nebo jakou survival mapu bych měl hrát. Takže určitě si chci pro vás udělat nějakou vedlejší sérii let's playu na nějaký mod, anebo tu survival mapu, takže určitě něco takového mám v plánu, třeba na Facebook stránce, která ještě úplně není v provozu, ale bude, to vám slibuju. Ještě fakt není hotová a nebudu ji zveřejňovat, když se na ní ještě nic nedozvíte. Takže asi tak. A já si myslím, že by nám to mohlo stačit a já se vydám domů. Už mám stack obilí a já jsem vám slíbil caving, takže jdeme na caving. Takže já se do toho pustím. Tady uklidím akorát seedy a kraftím si tady nějaký ten chlebík. Hop, ahop, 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 ahop. Tak. Vezmu si takhle polovinu a z těch 30 si udělám nějaký ten chlebík. Tak. Dobrý, já si myslím, že by to mohlo stačit. 20 chlebů je až moc. Tak a pustíme se do toho, já se najím. Najíme se a vyrazíme do těch našich dolů a já ještě tady
osvětlím, anebo ne, to udělám až později. Chtěl jsem osvětlit ty příbytky, které jsme stavili, ale na to teďka nemám čas momentálně, udělám to možná full screenu. A ještě nějaký ten příbytek bych mohl dostavět, to je fakt. Ale, jak říkám, to až full screenu. Takže já se tady vydám od těch hlubin, ve které na nás čeká Ned Spider. S kterým já bojovat fakt neumím, když mám kamenný meč. Že já si vytěžím to železo, který tady na nás krásně kouká hned při vstupu do jeskyně. Slyším tady takový temný zvuky. Možná se mi to zdá, možná ne. Já nevím, ale určitě železa je tady hromada, jak vidíte, tady uhlí. Tamhle už je za náma zombík. Tak, já si ho jdu zabít. Tomu říkám fakt bomba. Prostě toho železa je tady hromada, jakmile jsem přišel, tak už mám 11 kusů. Snad na ten blok došáhnu, no to stejně půjde. Jo, to je jedno. Jdeme dál. Jo. A tamhle je keeper. Doufám, že ho vidíte. Jak tak koukám, tak železa je tady fakt hromada. Ale tak železo se nám opravdu hodí. To je moje snad nejoblíbenější surovina, jako kdyby bylo tolik železa. To je fakt kamarád. Jsem nechtěl utíct, ale já jsem věděl, že půjde tudy, já jsem to tušil. Tušil jsem to fakt, že jo. To je jedno. A tak tady je to slepý a já se vydám, uhlí. Takže to já potřebuju hromadu uhlí, jo. Jo, to je ono, takhle se mi to líbí. Koul je fakt úplně nezbytná věc, to je prostě hromadu toho potřebuji. Ale těším se třeba, až budu mít krumpáč na Fortune 3, protože to je fakt z jednoho bloku koulů vám vypadnou třeba já 3 nebo 4. A to samé je s diamantama, takže fakt jakože luxusní krumpáčky. Normálně s tím můžete těžit i dřevo, takže vůbec si žádný, já nevím, lopaty nebo něco takového vůbec, teda sekery si nemusíte dělat. Co vlastně úplná zbytečnost, protože ten krumpáč plus Fortune 3 dia je fakt úplně luxusní. A jak tak vidíte, tak creeperů je tady hodně dost. Hodně. Ale já to udělám vyčuraně, já si tady takovou udělám cestičku a vůbec za nima dolů nejdu. Ale oni ke mně, jo. Jo, on zabil i toho druhýho. Tak to. A jak můžete vidět, tak tady na nás čeká zlato, který je ovšem k ničemu, ale já se ho vytěžím. Hodit se bude všechno. Tak. Tady jsou, myslím, že 2 keepři, jo. 2, nemýlil jsem se. Tady někde. Můželi zombíci, teda kostlivci.
A já je slyším, jak jim praskají ty kostičky, nebo? Já nevím, co to je za zvuk, ale... Jo, tamhle jde kamarád Keeper. Já ho hned zabiju. Tak. Dobrý. Můžu se vydat tady pro to železo. Ne, já si to tady takhle osvítím. Jo. Hromada uhlí, jo, to je fakt paráda. Ten Keeper furt jde a jde a jde. Váže ho dám na předánek. Pojď. Pojď. Dobrý. Ještě expik. Hop. Tak. Expiky, expiky. Jo. Hej. Je. Dobrý. Zmákneme všechno. A další uhlí. Takže to já beru, já potřebuji hromadu uhlího. Tak. Jak vidíte, tak zkušenosti lítají. Zkušenosti lítají jak o závod. Já teď slyším někde kamaráda. Ale nevím, kde je. Ale je blízko, je hodně blízko. Myslíte, že skočí se mnou do díry? Co mi vyklepla Pepka? Kde? Nic, já jdu radši do těch našich osvětlených chodeb, já mám fakt své z toho bobky. No odkáď! Oh. Takže další koul. No, vypadá, že tady na nás někdo nevybavne. Tak já si tady vezmu ještě to železo. Já se omlouvám, že jsem teďka chvilku fakt držel hubu. Já jsem pořád poslouchal, odkud ty zvuky jdou a furt jsem se nebyl jistý, odkud to jde. Aby mě nenapadly někdy ze zálohy dozad, ale doufám, že to nestane. Jo, expíky, zkušenosti ke mně, šup. Jo, tak ty zvuky jsou fakt tajemný, jo, já vůbec nevím, co to je. Nerad prozkoumávám tady ty jeskyní komplexy takhle sám. Ježišmarja. Teď džourá jako blázen. Tak, já si to tady vezmu. A já bych se dostal zpátky. No, tak určitě se dostal zpátky. Hej, k tomu je můj pomocný minimap mod. To je takový krásný výhled, jak můžete vidět. Ale já si tady takhle radši zavřu. Jo, tady je zlato a je tady i železo. Teda zlato a koul. Já si to určitě vykopu. Tak, pustím se do toho. Jak říkám, zlato se nehodí, ale když fakt máte
hrozně málo železa, tak není k zalození si udělat, já nevím, nástroj jen tak na rychlovku ze zlata. Já bych možná měl zastavit tu vodu. Co se mi nepovedlo, ale už jo. Zombíci tady na mě řvou, možná, že to mám hrozně moc nahlas. Ne, nemám, mám to akorát. No, se to vlastně nestalo v minulém díle. Jak vidíte, tak chviličku kopu a už mám 10. krásný level. Ale bohužel ještě nemáme hotový ani enchanty. Ale to všechno se může změnit. Ty zombíci tady na mě hučí. Je jako o život. Já si tady vytěžím do železo. Tady se už treba hodit. Hromadu krumpáčů jsem si udělal a tady vidím obsidian. A taky vidím slepou ulici. Jo, je to tak. Slepá ulička. Jo, tady máme hned redstone. A nebyly by tady třeba diamantík, na jaký jsme úrovni? Úroveň 11, tady by ještě diamant mohl být. Mám se tam vydat? Asi jo. Vydáme se tam. Tak. Tak. Já fakt nestojím o to, abych spadl. Doufám, že se to nestane. Jo, a půlka z toho mi spadla pryč, no. To je hezký. Jste zkusil na to prokopat, jestli bych třeba nenašel diamant. Co se asi nestane. Jo, ale našel jsem další redstone. Ale diamant asi nikde, jo. To takhle hned na první caving jsem snad nikdy nenašel diamant. Hop, hop. Jo, takže já se vydám tady tudy nahoru, doufám, že se teda nahoru dostanu. Pevně věřím, že na mě spadl Grave. Pevně věřím, pevně doufám, hop. Dobrý. Takže jak vidíte, nakonec jsem se nahoru dostal. A je. Už jde po mně. Já jsem to věděl. No nic, já radši tady odsud vypadnu. Mám hromadu hrozně málo torček a nebudu se tady moc dlouho zdržovat, protože, jak říkám, nebezpečí čeká všude. Ještě si tady to poslední železo vezmu a vydám se zpátky ke svému domečku. Doufám, že najdu cestičku zpět. Ale já si myslím, že určitě. Určitě to bylo tudy. Jo. Čím víc nahoru, tím blíž k povrchu. Já se najím. Tak. A můžu se vydat zpátky ke svému příbytku. Je. Tak. Takže já si to tady určitě budeme chodit sem. Ten jeskyní komplex bude ještě určitě, sázím na to boty, že bude ještě víc rozvinutý. Tady nás čeká ještě skeleton u baráku, tak já se ho teda vezmu pod své křídlo. Tak. Ne. Jo, naštěstí mi nezničil dům. Máš štěstí, parchant. A někdo ke mně jde zase, že jo? Že jo?
že normálně halucinace. Takže já si to tady takhle aspoň trošku zadělám a to mělo v příštím díle. Ještě bych mohl osvětlit ty naše nové domky, co jsme udělali v minulém díle a vidíme, jestli se nám tam nějaký ten vesničan zabydlí. Já mu dám točku dovnitř a... Takže jo, takže já se s vámi loučím u našeho 3. dílu, caveovacího dílu a na příští díl bych chtěl najít nějaký ten diamant a zkusit první enchanting. Takže se určitě máte na co těšit, pokud se vám video líbilo, olajkujte video a určitě dejte odběr a nic z něho dodat. Tak se mějte a uživejte si